tu nominaci na mistrovství světa, protože to je až koncem, díky olympiádě, až opravdu až koncem března, takže na to daleko více času než v jiných sezónách, kdy je to o dva týdny dříve. Uvidíme, jak se to všechno rozhodne. Ono teď hlavně bude tedy opravdu před námi olympiáda na mistrovství světa, asi v současné době myslí málo kdo. Na tuhle dvojici asi bychom měli být hodně zvědaví, protože když nastupují Nelly Žigančinová s Alexandrem Gažim, tak i ten nejklasičtější tanec prostě bude nějaký jiný. A Alexander nám to ukazuje opravdu od začátku. Prostě dvojice z Kotnický Synici vždycky něco vymyslí. Těsně vedle sebe, ty vizli. No pěkně se nám rozpádl knihomol Alexandr Gažin v závěru tohohle horkého jazzu, Le Jazz Hot. Zpívali jim a hráli hudebníci z hudebního seriálu Glee. A viděli jsme vystoupení, které bylo technicky hodně kvalitní. Ono to tak skutečně nevypadá mezi vším tím v dobrém slova smyslu, šaškováním. Člověku ten program tak rychle unikne, uteče, že si ani nevšimne, co se všechno na ledě děje, ale naštěstí technický panel a rozhodčí jsou pozornější a dávají známky hodně vysoké za techniku. Uvidíme, jak vysoké budou v té druhé sadě známek, jestli to byl jejich šálek kávy nebo ne. Já myslím, že určitě, protože to byl zase takový jiný tanec, veselý, vtipný, trošku divadelní. A oni na to mají i to prožít, to se loni ukázalo v tom volném tanci na ty čarodějnice, jim tenhle ten komický styl opravdu sedí. A
myslím, že tady bych řekla, že část Finstepu byla pro mě tedy, když to beru z hlediska rozhodčího, třetí. Jako třetí nejlepší, co jsem zatím viděla. No ale nakonec dokonce technický panel si zjevně pustil tu první polovinu Finstepu ještě jednou a snížil level. A oni měli se znovu na tu první polovinu. No a jsme nakonec na levelu 2 a 3. Je tady Martin Skotnický a tancuje se svými německými svěřenci. No, těch 11 bodů za techniku konkrétně téhle části, té finstepové, to je méně samozřejmě než u těch nejlepších. No, u těch nejlepších určitě. Tam jsou to zase 2 body k dobru, ale myslím, že tady bude spíš hrát roli ta druhá sada. Jestli zkrátka dobře se to rozhodčím bude líbit. Pozdrav mamince. Maminka má zřejmě narozeniny. Nebo něco podobného. Ano, tak už nám to vysvětlil Aleksandr, abychom se nemuseli někde pídit. Skutečně narozeniny. Druhá sada známek 29-35 a to není tolik. Skutečně ne. To jsou známky mezi 7, 7 a půl. A výsledkem je až páté místo, 59-70 je pod 60 bodů. A rozhodčím se, tahle jízda po technické stránce líbila, ale nezdálo.